Dneska jsme přijeli takový nový formát, kterým to mě napadlo, když jsem poslouchala svoje audio vlastně ze Sázavy, aby jsem si vždycky zkontrolovala, jak moc je to čitelný pro vás. Že je to velmi hutný téma, je to hodně nový téma. Je to vlastně něco, co potřebuje velkou dávku vědomí a víru v to, že opravdu náš vztah venku řídí náš vztah vevnitř. A tak když jsem si to poslouchala, tak jsem vlastně cítila, že tam je spousta momentů, které by bylo potřeba trošičku víc objasnit a rozšířit vlastně do hloubky. Možná některé věci budu opakovat, které už mám z dřívějších videí, ale ono je to natolik nové téma, natolik je to vlastně nové vzdělávání, že si myslím, že tohle není nikdy dost. A napadlo nás tedy, že bychom udělali k tomu v podstatě tomu audiu video, které formou rozhovoru, otázky a odpovědi budou pro vás třeba i víc srozumitelné. Protože to není o tom, abych se tady nějak vypovídala, ale o tom, aby opravdu to pro vás fungovalo. Abyste to úplně jasně mohli použít v tom životě. A takže jsme tady připravili sadu otázek, které vám budou ještě lépe do hloubky objasňovat to audio, které se týká právě tématu a vnitřního vztahu žena a muže, a vnitřní muž, vnitřní žena, které tolik odráží dnešní sexuální vztahy a samozřejmě celá tématika naší sexuality, tudíž i našeho opravdu kořene, jo? Toho našeho základního, bazálního ukotvení, které pokud je opravdu už ukotvené, tak se pak hovoří o tvoření a není to reagování na podněty, které jsou vždycky jenom prostě hrajou na náš komplex méněcennosti. Takže Dančo, jestli teda můžeme začít, tak poprosím o první otázku. Tak já jsem se tady teda sepsala trošičku. První otázka se týká komplexu méněcennosti. Ty vlastně v tom videu nebo v tom audiu mluvíš o tom, že v první čakře, o které víme, že je ta základní, ta kořenová, je to centrum adrenalinu, že se v ní nachází teda to naše centrum a je to ten základ. Jak to souvisí teda teď s tím tématem, které v tom audiu tolik vyzvedává, že to je ten komplex méněcennosti? Mm-hmm. Já to ještě trošku poupravím. Dobrá otázka. Je to vlastně to téma první kořenový čakry, která je to tolik důležité opravdu porozumět tomu, že tam je, já tomu vždycky říkám na seminářích, kotel toho našeho emočního a takového základu, do kterého se nám tolik nechce. To je přesně ten kotel, kde se to všechno vaří a kde nás to opravdu fakt, pokud to nemáme zvědomění, ovládá. A já teda budu opravdu hodně polopatická, aby jsme znova tomu lépe porozuměli. První čakra, kořenová čakra, která navazuje na druhou čakru, sexuální čakru, a tedy tvůrčí, je tolik důležitá právě proto, že je centrum vlastně našich rodových linií. My v ní máme usazené všechny návyky. A ty návyky jsou vibračně se na nás dostávají, vlastně na nás jako lepí, když si to představíme, právě tím, v jaké rodině vyrůstáme. Proto se tam hovoří tolik o tématu matka a otec, ale není to o tom až tolik, aby jsme pracovali pořád, chudáky tahali z hrobu, nebo prostě pořád s nima
jako přemýlali, co kdy kdo udělal, jak to kdy řekl a co prostě kdy utekl a odešel a prostě jak nás zapomněli a nemilovali. Je to o tom, že vlastně tu vibraci, kterou léta letoucí předávali po generace matky matka, matky dcerám i synům samozřejmě a otcové svým dcerám a synům, má obrovskou vibrační hodnotu, kterou my nasáváme do sebe jako děti. A to je, kdy připomínám, do 5 let jsme naprosto houbičky, které prostě nemají, vlastně jsou tak čistý a to, co se říká, tak vlastně my tomu věříme. A to, co se neříká, ale vibračně na nějaký úrovni toho chování a ty vibrace strachu versus prostě pochybnosti, starosti, zloby, které vlastně jsou generačně nespracované v těch našich rodičích, tak se vlastně otiskávají do nás. U ženy je vzorem lásky nebo modelem, model lásky vždycky přenášen od otce, model úspěchu od matky. U muže je to opačně. Model úspěchu je od otce, model lásky od matky. A toto jsou obrovsky důležité jako charakteristiky, který, na kterých se vlastně staví. A proč to tolik souvisí, když jsem v tom videu, v tom audiu mluvila o tom, že vlastně první čakra je i vlastně centrem kostí, neboli takového toho základu, toho pevného, ale zároveň jakési moudrosti, kterou do sebe načítáme. A my vlastně uvěříme přes tenhle model ty rodinného systému, že tohle je ta moudrost. Jo? To je právě, kdy ta kost a ten základ té první čakry, která vlastně odpovídá té první čakry, ta vlastně, tam se staví ty absolutní základy, na čem my stavíme ten náš život. Proto je tolik důležité umět pracovat ne až tolik s tím, s tou maminkou a s tatínkem, jako s tím otiskem. To znamená to, co to v nás vlastně vyvolává v tu danou chvíli. Přesně tak. Nás dostane do té první čakry, kde my si to zvědomíme vlastně tou minulostí, kterou my jsme do sebe nasáli. Přesně tak. Tak, jak jsme to do sebe nasáli, tu vibraci, a vlastně ta vibrace odpovídá tomu, co nás ty rodiče takzvaně jako kam nás vedli, jak to oni uměli a v podstatě, jak oni tím, dneska my víme, jak dřív se s ničím takovým nepracovalo, jak oni měli nezvědomění svůj komplex méněcennosti. Znova připomínám, náš komplex méněcennosti právě visí v tomto emočním kotli první, druhá čakra, což je nezvědoměný stud, nezvědoměný pocit viny, lítosti, tudíž oběť. Proto se teď hovoří tolik o vycházení z oběti a vlastně celé to audio, které jsem namluvila a video o radostná oběť nás, hovoří o tom, když si zvědomíme tyto základní vlastně návyky a otisky matky a otce v nás, tudíž otisk modelu lásky, otisk modelu úspěchu v nás a vlastně zvědomíme si, na čem byl založen, většinou na strachu, pochybnostech, lítosti, pocitu viny a křivdy, tak když si to zvědomíme a opravdu s tím popracujeme většinou několik měsíců až i let, protože vycházíme z velmi těžkých vztahů, velmi těžkých závislostí, tak vlastně, když si to zvědomíme, my se přestáváme napojovat do toho toxického vzorce otisku otce v nás a matky v nás a přestáváme přitahovat tento model partnera. Jo? Dobře. Jakým způsobem teda se s tím dá pracovat na denní bázi? Jak já vlastně můžu tady tohle v sebe vždycky objevit a hned s tím pracovat? K tomu právě ještě, to je zase dobrá otázka, protože je to moc důležité, aby to bylo praktické. A jak jsem říkala, v první čakře je vlastně i žláza,
nebo ne, ona je tam, ale je první čakra je ovládaná žlázou, která se jmenuje nadledvinky. A nadledvinky jsou vlastně žláza, která produkuje adrenalin a vlastně posléze endorfin. Ve chvíli, kdy vlastně ta žláza je tam zodpovědná právě za to, tak jako první čakra je vlastně za to, aby jsme prostě se prosadili. Proto je tam i vlastně tématika strachu. To ona není nikdy jako, to není jednoznačný, že je to vždycky špatně. Ten strach je tam proto, aby jsme se jednak prosadili a zároveň, aby jsme se zachránili, pokud nám hrozí nebezpečí. A to téma toho adrenalinu je vlastně něco, co historicky my máme spjatý právě s láskou. Právě proč? Protože vlastně v tom našem dětství jsme nezažili jinou než podmíněnou lásku, která právě frčela vždycky na tom adrenalinu, posléze endorfinu. Já už jsem to vysvětlovala několikrát ve svých videích, znovu to připomenu. Adrenalin produkuje nadledvinky právě díky tomu strachu, který vlastně vzniká v tom tý kořenový čaře. To je právě v tom kořene, tom, kdy nám jde o život, to je ta jednička. To je to, kdy vlastně proto, když v tom zůstáváme a neřešíme to a nevíme to, že je to vlastně ta jednička, která nás ovládá, tak my vlastně se prakticky pořád bojíme o život a fakt furt jenom jedeme v tom přežívání. Vůbec se nejedná o nějaký radostný žití, jo? Takže vlastně, když nás ovládá ta adrenalinová láska, která právě vzniká v tom našem dětství, kterou vlastně nasajeme, protože tím, že naši rodiče neměli zvědomené svoje komplexy méněcennosti, vždycky jeli v tom závislém modelu. To znamená nějaký prostě obrovský hype, to znamená nějaký obrovský jako zryv, který prostě přinášel prostě emoce, strach z opuštění a dejme tomu bolest až, jo, protože tam je vlastně i centrum právě bolesti. Tak vlastně v tomhle tom modelu lásky my jsme vyrůstali a model úspěchu a od maminky jsme přebírali, nebo my ženy, když teda byly o ženách, tak jsme přebírali vlastně tím, že jsme viděli, jak ta maminka neustále prostě strachuje o peníze, bojí se o nás, bojí se o všechno. Právě v tomhle se rozebrala jsem do detailu ve videu, co jsou pravé příčiny našich strachů. Jo? Takže tohle to jsou vlastně ty témata, které vystaví ten náš základ, ten náš emoční kotel, na který velmi často nemáme zvědoměný, protože je tak bolavý. A protože ho překrýváme pro svoje vlastní zaštítění, pro svoji vlastní záchranu, perfekcionalismem a falešnou hrdostí, tedy pýchou. Jo? Tudíž my opravdu, byť Jung a všichni prostě za poslední století psychologové už to několikrát odkryli. Je na to spoustu knih, je na to spoustu modelů, které vlastně už dneska takzvaně očišťují to animální v nás, jo. Což je vlastně to opravdu animální, tam se chováme jak zvířátka, tam když nám jde o ten život, tak my se vlastně začne se produkovat adrenalin. A v podstatě tím, že my neutíkáme nebo nezačneme bojovat, tak vlastně posléze tu vysokou hladinu cukru začne následně vlastně tělo vyleblovávat, dorovnávat produkcí endorfinů. A endorfiny byly dlouhodobě považovány za hormon štěstí, až jako vždy. To není pravda, to je prostě klasický opiát. Tudíž tato reakce společná vytvářela v nás falešný pocit štěstí a falešný pocit zamilování. Na tom jsme všichni vyrostli a proto jsme dneska všichni díky tomu, že jediná funkční cesta je přes prožitek. Jsme všichni do těch x let prostě trčeli, možná někteří i do dneška,
prostě jsme frčeli na vlastně podmíněný lásce, která jede na adrenalinovo-endorfinový závislosti. Tudíž jak z toho ven, abych se dostala teda k tvý otázce a odpověděla na ní, ono to bohužel má takovýhle souvislosti a proto to tolik potřebuju znova zvědomit, protože když to pak vidím, jak v těch videích prostě vždycky se toho dotknu a mám pocit, že to víte, tak pak si říkám, no jo, ale tady to zase není jako do detailu vysvětlení, takže omlouvám se za takovou dlouhou odpověď. Ale jak s tím pracovat, vlastně s tímto návykem, což je vlastně závislost, jak pracovat s tím, aby jsme vůbec si zvědomili ten náš komplex méněcennosti, což je to nejbolavější v nás, což je naše ublíženost, tudíž lítost, sebelítost. Dlouhodobá sebelítost se přemění ve smutek, zármutek. To je přímo emoční úroveň, která právě tolik ovládala celou vlastně éru lidstva, a proto jsme, se říká, že hovoří o tém období oběti. Tam pod tím je vlastně pocit viny u mužů, že nejsou vlastně ty chrabrý rytíři, protože ženy nemohly dlouhodobě od období patriarchátu vlastně být těma ženama. Několikanásobně znásilňovaný mentálně, fyzicky, upalovaný, vedený do mužského principu, prostě křížem, krážem, prostě řízený strachem. Jsme vlastně nebyli schopné pustit ty strachy a tudíž jsme vlastně nebyli schopné pustit ty muže být těmi rytíři. Takže vlastně my jsme vyrůstali všechny na obrovském strachu, který vlastně o přežití. A ten strach jsme vždycky kuklili, zamotali do perfekcionalismu anebo falešné hrdosti. A ta falešná hrdost je opravdu jedno z těch nejtěžších bodů, který teď potřebujeme, teď opouštíme přes nemoce, přes děti, přes sexuální vztahy, protože když nám opravdu už po desátý opravdu se rozpadá vztah s milovaným mužem, padáme na kolena a říkáme, Bože, pomoc mi vidět, co je tam, proč se to děje. Jo? Takže tohle je vlastně, kdy se to konečně otevírá, a my můžeme začít pracovat s tím, co je ten komplex méněcennosti, co je to takzvaně, teda ta otázka, jak s tím na denní bázi pracovat, co je ten takzvaně odraz, to zrcadlo, které před sebou máme, kdy to zrcadlo, tudíž ten náš muž, pak i následně to dítě naše, ale ten muž pro nás ženy je ten, který nás opravdu nejvíc tahne k tomu našemu osobnímu růstu, duchovnímu růstu. Tak proč nám tolik zrcadlí ty strachy? Proč on se tolik bojí? Proč on se tolik nevěří? Proč on se tolik a vlastně odchází a utíká? Proč je, jakmile my ukážeme vlastně se, my myslíme v tom nejlepším světle, tak on prostě to nedává, tak to, co všechno vlastně od mimochodem momenty, jak s tím pracovat na denní bázi. Protože opravdu první věc je si toho všímat. Takže jak já teda si toho můžu reálně všimnout, když třeba ještě, když je nějaká žena třeba ještě vlastně v té fázi té falešné hrdosti, ale kouká se na tady toto video a možná tam něco rezonuje, tak jak se přitom vlastně přistihnout? Výborně. Bolí to. Mm-hmm. Bolí to. Bolí to a my jsme zvyklí to překlít přílišnou aktivitou. Začneme vytvářet různý aktivity, nebo jdeme do zapařit s holkama, opijeme se, nebo jdeme, uděláme nějakou jinou, přejíme se, prostě zajíme to, máme už tolik vlastně systémů, jak to překrýt, že tu bolest prostě my jsme zvyklí prostě nějakou formou zastrčit zpátky. Jo, bolí to. Bolí to, vadí nám to, cítíme se méněcenné, cítíme se ponížené a opravdu je nám to líto, cítíme až takový ten, že je tam zklamání, je tam zrada, je tam přesně to, co jsme kdysi dávno v dětství pociťovali,
ale tak dokonale jsme se to naučili překrývat, že teď už ani nevidíme, že to děláme. A necítíme. Takže bolí to. Po 150. bolí to. A když už jsme ochotné se na to začít dívat, tak je důležitý si to zvědomit. Sakra, ono to bolí a je to zase tady. A je to to zase, čeho jsem se bála. A velmi často se děje to, že ty bolesti a ty strachy z toho zranění se vlastně po po několikáté vlastně do našeho života přitáhnuté právě tím strachem, zmotňují jako úrazy, nemoci, onemocnění krku, protože tam je vyjádření citů a krční onemocnění a onemocnění hlasu, onemocnění vůbec angíny, chřipky, zanícení dícnu, hrtanu, tak to je vlastně vyjádření svých opravdových citů a my to vlastně máme schopnost obrovsky zajídat, zapolikat a vlastně nevnímat. Takže tam se vlastně projeví ty potlačené. Tam se projeví ty potlačené emoce a velmi často, když máme malé děti, tak se to projeví v těch malých dětech. Jo? A nebo se to projevuje v zažívacím traktu, a protože tam vlastně se projevují pravé vlastně jako srdeční a to naše srdce, které v podstatě je zavřené a my prostě máme tu schopnost nějakým způsobem to transformovat do toho našeho zažívacího traktu, takže nás buď něco bolí, nebo máme žaludeční problémy, průjem, zácpu, jo, je to prostě, vlastně zastavujeme ten proud toho opravdového proudění, toho, co chceme vyjádřit. Takže to je, jak to rozpoznáme. A samozřejmě já pořád říkám, pište si deníky, dávejte prostor svým emocím a právě proto jsem na základě těchto nových úplně poznatků, které přichází fakt každý den úplně dál nově zvědoměné, proto dotáčím tolik nových videí, dotáčím tam vlastně spoustu nových jako úplně poznatků, na které my začínáme být připravené. A tak je moc důležité, tak jsem vlastně připravila novou emoční očistu. A ta nová emoční očista právě reflektuje to, že když my se začínáme být jako ženy vědomé svých emocí a dlouhodobě je čistíme přes očistu, kterou jsem dala dohromady minulý rok, tak my nejenom, že posilujeme vnitřní ženu a své ženství, které bylo dlouhodobě, ale absolutně prostě nedotčený, a proto jsme tolik jeli přes vnitřního muže, a to i v sexualitě, a proto celá ta animalita a ta sexualita nás tolik zraňovala, protože jsme vlastně vůbec se nedokázali, my jsme vlastně vstupovali do sexuálních vztahů moc brzo se nezvědoměným a komplexem méněcennosti. A co se stane, když jdeme do sexuality moc brzo? Vlastně otevřeme svoji nepochopenou hodnotu, otevře se náš komplex méněcennosti, všechny nespracované rodové záležitosti a my se automaticky stáváme a vlastně pod ručí a muž vedle nás a to ještě ve chvíli, pokud on neodejde. Jo, protože on se stejně tak lekne svých otevření jako my, že to, co se otevře v sexualitě, se otevírá jak vám, tak i tomu muži a otevírají se nespracovaný vlastně komplexy méněcennosti a komplexy vůbec a všechny ty modely lásky, které jsou tam někde zastrčeny a modely úspěchu, které jsou tam někde zastrčeny, protože pro nás samozřejmě dlouhodobě nefungovaly. A my to začneme promítat do toho partnera. Takže pokud se podaří, aby ty dva se nerozešly hned po prvním sexu a zůstanou spolu dál fungovat, tak se tam rozjíždí ten komplex méněcennosti právě na té adrenalinovo-endorfinové závislosti, tedy podmíněné lásce. A
Pro ženu to znamená, že jede vždycky podle mužského modelu. Ona bude vždycky ovládaná od té doby mužem, ačkoliv si může myslet, jak ona to vede. Vede to nějakou svoji animální sexualitou, tudíž přes svého vnitřního muže, který je pro ní vždycky zraňující, který je pro ní vždycky nefunkční, vlastně otiskem nefunkčního modelu jejího otce v ní. Tudíž si opravdu tam zpracovává přes toho partnera přesně to nespracované. Jo, je to pochopitelný. Jo? Takže to jsme se dostali k tomu, jak vlastně to probíhá, ten proces, kdy my si to zvědomíme. Mm-hmm. Všechny tady ty věci, komplex mé něcenosti vnitřní oby, o kterých jsme mluvili. Mm-hmm. A teď asi by všechny teda zajímalo, jak se s tím dá pracovat, teda abychom ty emoce už nepodlačovali, ale vyjadřovali, abychom už vlastně nepadali do toho zrcadla, ale naopak opravdu v něm uviděli to, co máme uvidět, mm-hmm, a okamžitě si to vyřešili, mm-hmm, nebo postupně si to vyřešili. Dobrý. Takže vlastně i v tom audiu o tom mluvím na těch dvou pohádkách. Pro mě hodně blízká pohádka, kterou jsem se zabývala už asi poslední dva roky, Kráska a zvíře, kde mě to opravdu úplně nejvíc jako zacvakává a ladí, je vlastně ten moment, kdy žena potřebuje teď v téhle době, ale opravdu, jako bych řekla, fakt měsíce čistit svoje ženství. Pokud se vám to podaří bez sexuality s vaším drahým protějškem nebo s někým, s kterým začínáte chodit, tak je to fakt, fakt velká pomoc. Vím, jaká je doba, vím, jakým způsobem jsme byli naučené vlastně projevovat lásku, takže pomůžsky, tudíž přes sexualitu. My sami jsme tomu uvěřili, protože jsme byli poháněni naším vnitřním mužem, právě protože jsme zanedbávali naši vnitřní ženu. A naše vnitřní žena je ta pasivita. To je ta pasivita toho, že my, to je ta důvěra, to je to přijetí, to je vlastně ta sebeocenění ve svém ženství. A ve chvíli, kdy se opravdu děje dostatečně to sebepřijetí a ta důvěra a kultivace toho ženského principu, tak se začne otevírat důvěra našeho vnitřního muže v první řadě, že může začít projevovat city. A my se vlastně teprve tehdy, po měsících očist své vnitřní ženy, stáváme citlivou. To je to nové, co se teďko projevuje. Já to vidím všude ve všech terapiích, na kurzech, ve svém životě. Až když po letech a generacích nevyjádřené emocionální části sebe ta žena začne projevovat a vlastně dává pozornost svým emocím, teprve se začne otevírat citlivost. Teprve potom my můžeme k sobě vlastně vůbec buď muže, který je vedle nás, jako v něm otevřít jeho city do svůči nám, protože jinak je tam animálnost do té doby. Každý muž holky, každý muž prostě potřebuje fungovat zatím na tom, na čem umí fungovat, což je ta sexualita. A ačkoliv oni to prostě jako umí, a přes to vnitřní ženu, oni taky jsou propojení do toho, do těch emocí a umí to prostě všechno krásně popovídat a prostě hrozně to, jako hrozně, to je tady dobrý to slovo, opravdu jako hrozivě, prostě je to velký chtíč, kterým jsou poháněný do té sexuality, oni prostě nabájí, oni jsou doslova zamilovaní na té první čakře, takže proto oni tolik povídají a tak jsou pomámený, takže prostě nenechte se zvyklat. Oni opravdu to vypadá, když jsou prostě děsně citliví. Ale oni to zatím neumí, protože my to neumíme. Jo? Tudíž tam jde opravdu o to, že vždycky k sobě přitáhnete chlapa, který vás v první řadě prostě chce do postele. A fakt tak to je a my to potřebujeme začít umět vnímat. A neodsuzovat to, protože oni se na první čakře narodí. Oni tam jsou proto, aby mohli dosahovat a bojovat a vytvářet pro nás hodnoty a stavět
a vlastně po našem vzoru růst do té sedmé čakry. Takže tam není o tom, že bychom to měli odsuzovat, tak to oni mají, oni jsou naprosto v tomhle směru v pořádku. My jsme ty, které potřebujeme zpátky pochopit svoji důstojnost. A vlastně umět s tím pracovat znamená dávat prostor svým emocím. Pod toho jsem vytvořila první emoční ipotřistu, která vyloženě posiluje vnitřní ženu a důvěru vnitřního muže v lásku vnitřní ženy. Tu v podstatě dennodenně, od rána do večera, ve smyslu jednou denně nebo jednou dvakrát denně maximálně, dělejte minimálně 3-4 měsíce, než opravdu se projeví nějakým způsobem to ve vašem životě, protože to se opravdu projeví. A potom v podstatě může začít probíhat další a vlastně práce s tou očišťováním sexuality, vnitřní muž, vnitřní žena ve vás, na kterou jsem postavila teď novou emocionální očistu, která je speciálně na vztahy a na očistu sexuálních vztahů v nás v první řadě, tudíž naší animality, jo? Protože my ženy jsme prostě dlouhodobě jeli na chtíči a v podstatě jsme tím manipulovali, jenže ve finále jsme to dostávali my nejvíc osolený a my jsme byli nejvíc ty pokořený, protože my jsme tou naší zbraní je vlastně vedli jsme je do manipulace nás a jakmile my jsme začali tu sexualitu moc brzo s nezvědoměným komplexem méněcenosti, nespracovaným studem, pocitem viny, lítostí, křivdou a strachy, tak my jsme ty, které jsme pak ovládáme jen a jedeme celý vztah po mužsku a jedeme podle jejich modelu a jsme opravdu v závěsu na nich. Jo? Takže tohle je, kde, abyste zase zpátky ještě tomu fakt dobře rozuměli, proč je tolik potřeba věnovat čas svým emocím, na denní bázi čistit emoce a povyšovat svoji vlastně energetiku, zvyšovat svoji energetiku. Na svém blogu mám 47 způsobů, jak zvyšovat svoji energetiku ženy. A pak se teprve začne otevírat vaše citlivost, která se otevírá přes vnitřního muže. A to je, kdy teprve my můžeme začít pracovat s sexualitou v nás v první řadě, očišťovat, říká se tomu, naší posvátnou knížku v nás. Proto i v té druhé očistě mám i afirmace, které se týkají naší vnitřní posvátné knížky, která vlastně se vyloženě zodpovídá jakoby za harmonizaci, za balanci, vybalancování naší sexuality, která není vůbec v tom, jak vypadáme, ale v tom, jaká je ta žena. To znamená, jak důstojnou tou ženou ona dokáže být a být důstojnou ženou je v tomto období a v této vibraci a v tomhle matrixu fakt kunšt. A stojí to fakt práci. Nejenom kvůli tomu, že to samo o sobě přijde vám, že jako, hele, ta Majka, vypadá to, že mi to funguje, proč bych dělala já tady nějaký očisty. Hele, ty tam nebydlíš, nevíš, jak to tam funguje nebo nefunguje. Kašli na to, jak kdo kde to má. Já vám garantuju, že opravdu dneska potřebujeme všichni s nimi pracovat. Je to fakt, tak to je. A kašlete na to, kdo kde, jak to má, jak to vypadá, že by to mohlo fungovat. To, že s tím je spokojený, neznamená, že vy s tím jste spokojená a vy dobře víte, jak to u vás je. Jo? Tam jde opravdu o to prostě zůstat v těch, opravdu obětovat nějakou kritiku na to, jak, nebo hodnocení, jak do toho má, a vlastně vykašlat se na to a jít si prostě podle toho vlastního vnitřního pocitu a vlastně ty držkopály, ty emoční bankroty prostě pochopit, že jako fakt to chci zpracovat. Takže tady jde o to začít pracovat s vnitřní ženou, emocionální částí, dávat denně prostor své emocionálnosti, to znamená vnímat svoji přirozenost, svoji přírodu, stávat se přirozenou, stávat se přírodní, tudíž stávat se přirozeně sexuální, stávat se přirozeně sexy. Ne tím, že mám velký prsa a nafouklý rty. Je to opravdu tím, že já se stávám
důstojnou tím, že si rozumím, protože rozumím svým emocím, chápu se, mám pro sebe pochopení a umím s tím pracovat. Taková žena pak velmi jasně, krásně umí vlastně projevovat pak i city, protože má naprosto denně průchod svých emocí, krásně potom se může projevit bezpečný cit a nebojí se projevovat svoje city, nebojí se vyjadřovat svoje city. A taková žena není pak žádném takový té žádostivosti, v tom chtíči, protože ona ví, že jí vždycky všechno přijde tak, jak potřebuje. Právě ona ví, že je důstojnou a že jí vždycky bude vlastně i tím tou reflexí zvenku, že přijde ten důstojný muž, který mu ona stojí za to pro ní udělat něco bez podmínky, protože to je důstojný muž, který... To znamená, ale on nemusí vlastně přijít nový muž. On může vlastně se pozvednout i ten muž, kterého už ta žena v tom životě má, jenom abych to doplnila, aby přesně se tak. Někdo nevyděsil, že... No, vyděsit se potřebujeme všechny. Ale neznamená to, že všechny musíme se rozvádět a rozcházet. Já jsem první, která všechny vztahy v mý praxi pomáhá jim to projít. Protože já říkám, tohle je náš výchozí bod. Nebude to lepší, jo? Tohle je ten výchozí bod. Takže my potřebujeme umět pracovat s tím, kde jsme. A ne, že tohle kopnu do prdele a prostě najdu si novýho. Prostě to víme, že nefunguje. To znamená, budu pracovat s tím, co je. A buď teda jsme oba dva nastavený na té spolupráci, na tom pozvednutí, a nebo já jo, on ne, nebo v obráceně to už jedno, prostě to se pozná. Ale s tou prací, vnitřní prací, vnitřní ženou a s vnitřním mužem, se velmi dobře vybalancuje i to, kdyby došlo k jakémukoliv rozchodu. Protože pak už neodcházíme v tom zranění. Jo? A tomu právě napomáhají ty dvě očisty, které jsem dala dohromady, které jsou součástí vlastně naší nové tvorby. Máme to na YouTube, ty očisty. A k tomu bych doporučovala psát si, co se vám díky tomu ve vašem životě děje za nové, jako úplně vibrace, jaké k vám chodí lidi, jaké máte vlastně v oblasti emocí, pocitů, energetiky, jak to všechno funguje pro vás. Opravdu je tam velký rozdíl na začátku právě jenom díky té lepší energetice, nebo že už nemám tolik propadů a do strachu a najednou si začínám vlastně uvědomovat, na denní bázi si uvědomuju vlastně to, kde já sama sebe takzvaně zrazuju, jo, protože když já nedávám prostor své emoci, tak já jako žena opravdu sama sebe zrazuju. Když já dělám věci, které mě nedělají radostnou a šťastnou a jdu je dělat, protože musím, já sama sebe zrazuju. Já jdu přes vnitřního muže. Pára pak budu zrazovat ostatní. Absolutně, absolutně. Tam se to přesně takhle děje. Přesně tak. Jo? A vlastně posilujeme a jdeme zase ten princip toho mužského systému, který nás nikdy šťastnou neudělá. Prostě neudělá. Jo, pro dnešek to stačí. To už, ta poslední otázka, to už by bylo. Tak jo. Super. Takže připravujeme další doplňující otázky k tomuto novému tématu. A buďte naladěný a pracujte co nejvíc v radosti ženy. A pro muže je to vlastně téma, kdy my potřebujeme jim dávat větší zodpovědnost, po kousíčkách dávat jim zodpovědnost a muži opravdu potřebují přebírat zodpovědnost tam, kde jim to jde a nám, ženám, zase popouštět tu nutnost té kontroly, to znamená tam, kde nám to jde, tam, kde jsme schopné to pustit a požádat si anděly, jak nám pomůžou, když to zrovna nejsme schopni vidět, jak si pomoci sami. Tak jo, tak zatím. Čau, pa, pa.